Jsme tady na letišti v Mošnově, kde působí 22 a 24 naši vrtulníkáři, kteří vlastně od pátku 13. non-stop zachraňují lidi ze zaplavených oblastí. Využila jsem té příležitosti s panem premiérem, abych jim osobně poděkovala. Měli jsme příležitost proletět se vlastně nad tímto regionem s panem premiérem i s ostatními ministry. Doletěli jsme vlastně až do Vrbna pod Pradědem. Viděli jsme tu zkázu na vlastní oči. Myslím si, že pro všechny z nás to bylo něco, co jsme si ani v tom nejhorším snu neuměli představit. Ještě nás čeká spousta nepříliš příjemných dní. Bude to o velké práci, o velkém nasazení, ale jsme tady od toho, abychom pomáhali a společně to dokážeme.